Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Uplynulo už více než 45 let od prvního uvedení pohádky Tři oříšky pro Popelku. Ta je známá tím, že některé scény vznikaly na hradě Švihov, v jeho okolí a na Šumavě. O svých zážitcích teď vyprávěl jeden z účastníků natáčení. Pan Trávniček neuměl zas tak jezdit na koni. A proto ho musel někdo zastupovat. A já tady mám jednoho pána, který právě dělal toho dublera za pana Trávnička a přijel mezi nás. Je to mistr kovářský pan Václav. Václave, pojď sem. Pan Václav Vladař, kterého jsme požádali, aby se s námi podělil o ty zkušenosti a zážitky, který při tom natáčení měl, a aby vůbec nám řekl, jak se k tomu dostal, k tomu, aby při tom natáčení se mohl zúčastňovat. Vendo, byste tak hodný. Díky tomu, že jsem koval koně v Praze, filmařů, po Mistrici, ve 72. roce, a když se to měli koně a filmovali se po celé republice. A jelikož z Prahy do Klatov to bylo drahý, jo, ta přeprava, tak se scháněli koně pro Popelku. A to byl nějaký major Michálek, ten je u filmařů na starost koně, a ten byl s mým strýcem na vojně. No a já po vojně jsem koval v Praze právě, tak těši, aby se nemuseli koně sehnat Šimla pro Popelku, že jo, ten z Prahy pocházel, teda to byl Ibrahim, bývalý drezurní kůň, a v tu dobu, když natáčel, už mu bylo 22 let, jo. Takže jako ona bylo těžký pro Popelku sehnat koně, ten musel být, jak se říká, skoro dřevěný, že jo, aby fungoval, protože ona jezdit neuměla, navíc ještě hrozně bála. S východníma Němcema se to točilo a ty koně, aby se nemuseli vozit tady odsa, že jo, do NDR bývalého, tak ty koně se museli, byly hrozně podobný, jo. Tak ten Jurášek je na dvou místech, funguje v Německu a i funguje tady ve Švihově, jo. Na Šumavě je tady, kde se odbočuje na onen svět, kde se jde na Železnou rudu. Na Čachrově. Ano, před Čachrovem dole, doprava, no. Tak tam se točili. Tam se točil s tím Princem, Popelka, tady to tam bylo všechno. Liška, ta Liška byla v tu dobu Hajnýho z Javorný půjčená. Ta byla na Saturně, běhala, utekla taky, chytla se potom. Největší trapas byl s tou Liškou vycpanou, že jo? To si každý vzpomenul, protože upozorňovali jsme tenkrát toho pana režisera, že to jako každý, že se pozná, že je vycpaná, že není čerstvě střelená, tak se to, že se to upraví, už se to neupravilo. A to byl jako největší trapas s Liškou. No, tak koně. Tak Jurášek pocházel z toho, že jo, ten pocházel z to jezdeckého dílu československého filmu z Prahy. A co měl Princ, tak ten pocházel z jezdeckého dílu z Plzně. To byl ten Grošák. To byl ten Grošák, no, to byl. No, pak byli. Na něm jsi jezdil. Na tom jsem jezdil, no, Trávnička tady mám, ještě jednu fotku jsem dožil, tak tam, ta se mi dost. No a pak dva koně byly, ty dva černí byly z oddílu, taky z Plzně. Ty koně v těch saních, co jel s nima, potom Šus z Plzně, ten soukromníček byl v jezdě v pivováře s koňma Honza. Ty černý. Tak ty byly půjčený z jezdeckého dílu, z Horžovského Týna. A to se točilo, když se jde ze Švihova nahoru na Chudince, jako. Ten záběr tam, ten rybník. Tak spadli do potoka. Tak tam spadli do toho rybníka. No. A za to v té době, za Komončím, on dostal tenkrát 2000 korun, jo. Když se nás počet tak, jak bylo. Byl obličený, dávali mu 800, jinak se platilo 200 korun, byl filmovací den. Měli jezdci ty dubleři a za koně se poučil kuň, bylo 400, jo. A oni jako tím počítá, že tam skočí za 2000, tam skočí tak, jak, a taky to udělal, jo. Za 2000, normálně minus 20, tam se to navezlo, udělal se ten nájezd, aby ty saně se převrátili, jo. To se povedlo, to se neskoušel, to se bylo povedlo na poprvně. To byl problém, že s těma koňma je potom chytit, no. Taky se. A nic se jim nestalo. No, aby se nic nestalo, samozřejmě, no. Tak to Honza Šus udělal, to byla výhoda, že s nima jezdil autobus, tak jezdil, kde byl občerstvení, no tak jaký tam bylo, že tenkrát, no. Menší, ten vypil půl litru rumu denně, chudák, to byl větší pič, Vladimír. Líbíček zase nepil vůbec, ten se nedotkl alkoholu, ale Menší to vypil za všechny, a nejlepší parťák byl Merčík s nima, jo, teda to bylo.
ten bavil celý autobus od rána do večera. No, Kruty, za Krutu platili 100 za den, taky to bylo, ty mě od souseda, ty holuby, ty pávíci, ty pocházeli z Klenovy z zámku, od Levory. Prosím tě, a ten Libiček jezdí na tom Huculovi, jezdí. Jo, jezdí, no, to byl fjord. To byl fjord. 150 kilo, prosím. No, je ten zeba taky Libiček. A ono unes, ten kuň ho unes, jo. To byl fjord křížený z Huculem, to nebyl. A zeptám se, kde se tady vzal fjord v západních Čechách? Kde v zoologické Plzni. Aha. Zoologický, vážně? Jo. Ten byl zoologický, jo. Ty voříšky ustřeloval opravdu lukostřelec, byl tam mistr republiky, který to opravdu ustřeloval to z toho. Ten ustřelil šušu. A když jsme tam den předtím jsme to zkoušeli, tak samozřejmě jsme tam popíjet, že minus 20, to bylo celý den. Pod Belvederem jsem menšíka se s ním vrátil, on se hrozně bá kočírovat. Tak když je ten záběr, až budete popelku, tak se podívejte, jak je tam deka pěkně v těch staní. A potom já ležím pod tou dekou a držím konce opratí, protože on se hrozně bá. Já bych chtěla takhle ukázat fotografii, že skutečně pan Vladař se zúčastnil toho natáčení. Je tady s Grošákem. Takže mu bylo hrozně podobné. Určitě myslím si, že mu to není za závadu, že si zaspomíná s námi. Pokud se chcete dozvědět další zajímavosti z natáčení pohádky Tři oříšky pro Popelku, můžete se dívat i v dalším týdnu. Zopakujeme vám rozhovor přímo s režisérem o tom, jak se natáčelo ve Švihově. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdravit a posílat pusu, televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu. www.filmpro.cz